Ale teď ten příběh, ta spověď. Pokusil jsem se přinést dolů do světa a svým přátelům v San Francisku, co jsem objevil na osamělé skále. Tu vizi z pusté hory, kde jsem strávil celé léto. Ale oni omezení časem a životem víc než věčností a pustinou zasněžených skal mě měli sami něčemu naučit. A navíc vize věčné svobody, kterou jsem měl a kterou mají všichni svatí poustevníci v Divočině, není skoro k ničemu v našich velkoměstech a bojovných společnostech. Co je tohle za svět? Ne, že by přátelství přemohlo konflikty, nepřátelství přemáhá přátelství a hroby a urny přemůžou všechno. Zemřít v ignoranství, na to je vždycky dost času. Ale teď, co budeme oslavovat? O čem mluvit? Že žijeme? Co dělat? Co otrávená těla v Brooklynu a všude, skažené žaludky, podezřívavá srdce a tvrdé ulice a střety názorů, celé lidstvo plane nenávistí a ojdu. První, čeho jsem si všiml, když jsem přijel s batohem a poselstvím do SF? Každý šaškoval, marnil čas, nic nebral vážně, hloupě se přel, plachý před Bohem, dokonce i ti zápasící andělé. Vím jedno, všichni na světě jsou andělé. Já a Charlie Chaplin jsme viděli jejich křídla a nemusíš být serafínská holčička s melancholickým smutným úsměvem, abys byl anděl. Můžeš být big party bač, co se pošklebuje v pruhované munduru v jeskyni, v příkopě. Můžeš být nenasytný obr volisbíry ve špinavém nátělníku. Můžeš být bláznivá indiánka dřepící u kanálu. Můžeš dokonce být i radostný věřící americký úředník s bystrýma očima. Nebo dokonce hnusný intelektuál v některém hlavním evropském městě. Ale já vidím na všech těch zádech velká smutná neviditelná křídla. A je mi to líto. Že jsou neviditelná a k ničemu a nikdy na nic nebyla, a všechno, co děláme, je jen probojováváním se ke smrti. Proč? Proč se sebou vlastně bojuju? Nejdřív se vyspovídám ze své první vraždy a pak tě provedu tím příběhem křídli a vším posudcám, tohle je inferno. Sedím tady vzhůru nohama na povrchu planety Země. Držený přitažlivostí, až krábu tenhle příběh, a vím, že není potřeba žádný příběh vyprávět, ale že taky není třeba mlčet. Ale je tu jedno bolestné tajemství. Proč bychom žili, kdybychom nehovořili při nejmenším o hrůze a utrpení tohoto života? Bože! Jak stárneme a z některých z nás se stávají blázni a všechno se hrozně mění, je to ta hrůzná proměna, která bolí ve chvíli, kdy je všechno v pohodě a dokonalé. Začne se rozpadat a vyhasínat. A navíc jsem smutný. Ale můj zármutek nepomůže ani tobě, ani mně. V té horské boudě jsem zabil myš, která byla která na mě prosebně koukala svýma maličkýma očima, byla už hrozně poraněná, jak se jí klackem vypíchával z její skrýše mezi balíčky hráškové polévky Lipton's. Byla celá od zeleného prachu, škubala sebou, posvítil jsem na ní baterkou a vyhnal jí z ukrytu, pohlédla na mě lidskýma vystrašenýma očičkama. Všechny živé bytosti se třesou strachy před trestem. Měla andělská křidelka a já jsem jí to nandal rovnou po hlavě. Ozvalo se ostré křupnutí. Zabilo jí to. Oči pokryté zeleným hráškovým práškem se vyvalily z důlků, jak jsem jí praštil. Málem jsem zavzlikal a zaúpěl. Ubožátko. Jako bych to nebyl já, kdo jí to udělal. Pak jsem vyšel ven a schodil jí dolů ze srázu. Zahodili s těmi zbytky zničené polévky na té nedotčené jsem si později pochutnal. A potom jsem sundal záků z tropu hrnec, který jsem naložil potravinami a pověsil takhle vysoko, aby se k němu nedostala, ale ta chytrá myška tam stejně nějak skočila. Nalil jsem do něho vodu a postavil ho do sněhu. A když jsem tam ráno přišel, plavala v té vodě utopená myš. Běžel jsem ke svahu a rozlížel se a tu mrtvou myš tam neviděl. Napadlo mě, tahle její přítelkyně spáchala ze žalu sebevraždu našla svoji smrt v tomhle hrnci. Bylo to tak temné. Byl jsem pokořen tou mučednickou odplatou. Potom jsem ale zjistil, že se jednalo o stejnou myš. Přilepila se krví na dno hrnce, když jsem vetně vyhazoval ty odpadky. A ta mrtvá myš dole v rokli byla prostě nějaká dřívější, utopená v té geniální vodní pasti, kterou vynalezl chlápek, co byl v boudě přede mnou, a kterou jsem tam lhostejně nechal, Plechovka s drátem a nahoře návnada. Myš začne hryzat a plechovka se převrhne a myš do ní spadne. Odpoledne jsem si četl a najednou jsem uslyšel z půdy přímo nad postelí to osudové šplouchnutí a jak sebou ten plaváček mrská. Musel jsem vyjít na dvorek, abych to neslyšel, skoro jsem brečel a když jsem se vrátil, ticho. A druhý den vypadala ta utopená myš jako strašidlo. Dopředu natažený krk, dozadu natažené nohy a zježené chlupy na ocase. Zabil jsem dvě myši a pokusil se zabít třetí. Když se mi konečně objevil za kredencí, stála na zadních nožkách, natáhla bílý krček a ustrašeně zlédla. Řekl jsem si, dost! A šel spát a nechal ji žít a řádit v místnosti. Později stejně zabila krysa hrstka masa a kůže a ten odporný hlízovitý ocas a já jsem si vydláždil cestu do pekla plného vrahů a všeho, protože se bojím krys. Myslel jsem na něžného budhu, který by se bál maličké krysy a na Ježíše a na Johna Berrymora, který dokonce ve svém pokojíčku ve Filadelfii choval jako dítě bílé myšky. Takové ty výrazy, si člověk nebo vystrašená myš? Nebo ten by ani myšce Vlásek neskřivil. A k porodu se chystá hora a vyjde z toho směšná myš. A myš je malé zvíře a nevěří jedné díře, mě zraňují. Poprosil jsem o odpuštění, zkoušel se kát a modlit, ale cítil jsem, že když jsem se vzdal své výsady svatého anděla z nebes, který nikdy nezabil, může se mi zhroutit svět. A taky bych řekl, že jo. Jako kluk jsem bojoval proti partám vrahů veverek a vydával tam šanc vlastní kůži. A teď tohle. A zjišťuju, že všichni jsme vrazi. Zabíjeli jsme v minulých životech a museli se vrátit, abychom si odsloužili trest. Ten život pod trestem smrti. V tomto životě musíme přestat zabíjet. Nebo se budeme muset znovu vrátit, protože nám byla dána božská přirozenost a boží magická síla projevovat se, jak chceme. Vzpomínám, jak byl můj táta smutný, když kdysi dávno utopil jednou ráno myší mláděta. A jak maminka řekla, ubožátka. Ale teď jsem sám rozšířil řady vrahů, a tak už nemám důvod být zbožný a ušlechtilý, protože jsem tam nahoře na chvíli před tou myší tak nějak považoval za svatého a hříchu z prostého. Teď jsem už jen hnusný zabijácký netvor, jako všichni lidé, a už nenaleznu spásu v nebi. A tady mě máte. Má andělská křídla skropená krví malých obětí. Nevadí, že maličkých pokouším se někomu vysvětlovat, co má dělat, a sám to nevím. Nesměj se. Myš má malé tlukoucí srdce. Ta myška za kredencí, kterou jsem nechal žít, byla doopravdy lidsky vystrašená a honila jí obrovská bestie s klackem. Ta myš nevěděla, proč právě ona má zemřít. Zhlédla, rozhlédla se na obě strany, pacičky nahoře těžce dýchala, pronásledovaná. Když se za měsíční noci pásly na mém dvorku velicí jeleni, hleděl jsem na jejich boky pohledem lovce s puškou na líci. I když bych jelena, který umírá velkou smrtí, nikdy nezabil, ale ten bok, to je kulka, to je šíp, který jim proniká muži nenosí v srdci nic než zabíjení. Svatý František to musel vědět. A představ si, že by někdo přišel za svatým Františkem do jeho jeskyně a řekl mu něco, co o něm dnes říkají ti odporní intelektuálové a komunisté a existencialisté na celém světě. Například Františku, Nejsi nic jiného než zbabilá hnusná bestie, která se ukrývá před světem plným utrpením. Táboříš si tady a předstíráš, že jsi svatý a miluješ zvířata, schovaný před skutečným světem se svými formálními serafínsko-cherubínskými tendencemi, zatímco lidé naříkají a stařeny pláčou na ulicích. A ještěrka času taky truchlí na rozpáleném kameni. Ty, ty, myslíš si, jak nejsi svatý ve skrytu, si tu prdíš v jeskyních a smrdíš jako každý jiný. Pokoušíš se lidem ukázat, že jsi něco lepšího? <laughs> František by toho chlapa možná zabil. Kdo ví? Já svatého Františka asi si miluju víc než kdokoliv jiný na světě. Ale jak můžu vědět, co by udělal? Možná by svého mučitele zabil. Protože ať zabiješ nebo ne, to je ta potíž. Nic to neznamená v té šílené nicotě, která se o naše činy nestará. Víme, jenže všechno je živé, jinak by to nebylo. Ostatní jsou jen spekulace, mentální posuzování reality, smyslu pro dobro či zlo. Tu svatou bělostnou pravdu nikdo nezná, protože je neviditelná. Všichni svědci odešli do hrobu se stejným stuhlým šklebem, jako vrazi a nenávistníci – Prach nediskriminuje. Obrátí se v něj všechny rty, ať říkali cokoliv, protože na ničem nezáleží a všichni to víme. Ale co máme dělat? Brzy povstane nový druh vraha, který bude zabíjet úplně bez příčiny, jen aby dokázal, že je to jedno a ten výsledek nebude o nic míň a o nic víc než Beethovenova poslední kvarteta a Amadeovo rekviem. Kostely padnou, mongolské hordy budou močit na mapu západu. Idiočtí králové budou krkat nad pečínkou, nikomu nebude na ničem záležet. A potom se země rozpadne na atomový prach. Jak tomu bylo na počátku. A nicote zůstane dál netečnou nicotou. Nicota se bude dál usmívat tím svým úšklepkem, který vidím všude. Podívám se na strom, skálu, dům, ulici, vidím ten úsměv. Ten Tajný boží šklep. Ale co je to za boha, který nevymyslel spravedlnost? Tak zapálí svíčky a budou hovořit. A anděle běsní. Ano, ano. A nevím, nestarám se, a je mi to jedno. Bude tou poslední lidskou modlitbou. A zatím všemi směry dovnitř i ven vesmírem k nekonečným planetám v nekonečném prostoru. Nespočetnějším než písek na dně oceánu a dovnitř do nekonečných rozloh tvého vlastního těla, které je taky prostorem bez konce s planetami, atomy. Celé to střeštěné elektromagnetické uspořádání, které znudy se strojila věčná síla. Pokračuje vraždění a marné pachtění. Trvá to od počátku bez konce a bude trvat nekonečně dál. A jediné, co víme, my se svými spravedlivými srdci, že je to tak. Jak to je a nic víc. Než to je a nemá to jméno. A je to jen bestiální síla. Ti, kteří věří v osobního boha starajícího se o dobro a zlo, ti blouznivci bez stínů pochyb, Bůh jim žehnej. Vždyť přece stejně slepě žehná slepým. Není to nic jiného než věčnost, věčně se bavící všelijakými představeními, prázdný i hmotný prostor, neomezuje se na jedno ani na druhé, nekonečnost chce všechno. Ale tam nahoře jsem si vážně myslel, dobře. A každý den, když jsem chodil provést svoji ohavnou defekaci, jsem procházel kolem mohylky, kde jsem pohřbil tu myš. Ať je tedy naše mysl netečná ať jsme jako nicota. Ale hned, jakmile se začnu nudit a slezu z hory, nedokážu za nic na světě nic jiného, než být zuřivý, ztracený, zaujatý, kritický, zmatený, vystrašený, bláhový, pyšný, uštěpačný, sračky, sračky, sračky. Svíčka hoří. A když je povšem, vosk se rozteče do chladné umělecké hromádky. Jako všechno, co znám.